Scénář. Alchymie není proti kašli. Proti kašli není kamenolom. Kamenolom není zahlazení. Zahlazení není kilo zlata. Kilo zlata není čelo na čelo. Čelo na čelo není poloprázdno v sále. Poloprázdno v sále. Není slovní palba. Slovní palba není deset světel. Deset světel není devět světel. Režie. Nahoře na obloze toho asi vychází a zapadá nepočítaně. Ale zatímco měsíce míjejí, já uvnitř pořád jenom čekám. Doslova vysím na každém zvuku zvenčí. Na chodbě je jediný společný telefon, který se tu a tam rozdrnčí. Následuje klapnutí některých dveří, které jsou poblíž, líné, šouravé kroky, drnčení utichne. V tom okamžiku je sdělováno číslo pokoje. Tajím dech a čekám. Znovu ty šouravé kroky. Někde se ozve zaklepání, opakované zaklepání, poslední marné zaklepání. Být to u mě. Už bych stál u sluchátka a hlásil se a přikyvoval pokynům, že rozumím, udělám si čas a přijedu kamkoliv. Jenže musím čekat až do příštího zadrnčení. Někdy sám rychle vyběhnu, abych pak šel zaklepat k cizím dveřím. A zase znovu vysím uvnitř, jako ten nejprověšenější zavěšenec, pro kterého se nic nemění, ani kdyby se pověsil hlavou dolů. Možná nazrávám, možná odumírám a padám na pospas. Ale měšek mě pořád ještě nepotřebuje. Nebo mě čím dál tím víc nepotřebuje. Nechce ode mě nic slyšet. Alchymie není míchanice, ale toho nezajímá. To, co točí, má být jen taková pohádka o hledání kamene mudrců a to přece může být cokoliv. Vhozená mince, slepota slunce, opice a svícen. Mám podstatně jinou představu o tom, co je cokoliv. Od nánosy všech slibů, poslední nános z popelnění. Kdyby si nás někdo vzal stranou a ukázal nám, jak takový kámen mudrců doopravdy vypadá, asi bychom oba nestačili žasnout. Zatím se čekání vesel protahuje a já už se v něm tak rozpouštím, že mi uniká i okamžik, kdy se to kolem mě začíná měnit. Až s velkým spožděním zaznamenávám, že kolem mě jsou stěny z dobře přitesaných dřevěných trámů. Jsem pořád zavřený uvnitř, ale teď je to srub uprostřed lesů. A jen kousek odtud je místo, kde by mělo probíhat natáčení. Zdá se, že měšek si mě už konečně povolal. Taky tu nejsem sám, Opodál sedí dvě docela nadějné krásky, ale nevnímají mě, nemluví a jejich nápadně veliké oči jsou celou dobu zabořeny do scénáře. Jedna z nich se možná dočká hlavní role. Mohl bych protrhnout mlčení a naznačit jim, že ten Michal, mladý alchymista a jejich milenec, o kterém si právě čtou, jsem já. Třeba v tom budeme hrát spolu. Jenže ve skutečnosti si už dávno nejsem jistý, jestli se mnou měšek pro tu roli ještě počítá a tak radši taky zůstávám poticho. Čas od času je některá z dívek zavolána, odejde a zase se vrátí s výrazem, ze kterého se mi nedaří nic vyčíst. Myslím na to, že by měška přece mělo zajímat, jak jeho hlavní hrdinka bude vypadat vedle Michala. Rozhodně by mě tu nemusel nechávat kysnout jako posledního komparzistu, když už mě tu má. A úvahy se mi v té nudě rozbíhají, že mě to občas i zaskočí. Z ničeho nic se přistihnu, jak přemýšlím o tom, co se mi jednou měšek snažil navykládat o tajemství poezie. Dívka vám třeba řekne, jsem náledí, ale ve skutečnosti myslí, že je pohledná, Tenkrát se na mě ještě chvíli díval a něco nedosloveného ho pálilo na jazyku, ale nakonec si to nechal pro sebe. Jindy se zase pouštěl do rozkládání slov. Každá je ráda zachumlaná. Sledujete to? Chá um l. A jsme zase u toho. Ani nevím, jestli má smysl si to připomínat. Nakonec se neomaleně rozvaluju i po stole, protože už mě nebaví sedět ani přecházet. Takhle by se člověk pro nic za nic ukupal nudou. Pokud to má být zkouška trpělivosti, chci konečně zase vidět tvář zkoušejícího. Začne asi vstekle vřískat, pošle mě do pekel, ale aspoň z něj dostanu, co bude dál. A tak se zvedám a jdu. Dívám se jenom dopředu, ke dveřím, Dají se otevřít tak lehce, jako by to vůbec nic nebylo.